Tak, dobrý večer. Já vás tady vítám s mojí věrnou kamarádkou, přítelkyní, fyzioterapeutkou magistrou Pavlou Brandovou. A chtěli bychom vás tímto oficiálně, ještě jsme nepili, pozor, chtěli bychom vás tímto oficiálně pozvat tady z Dobřichovic na náš workshop nebo seminář, který se má konat v Hájence 30. března. A chtěla bych vás tady seznámit s Pájou a čau Pájo. Ahoj. A Pavli, dokázala bys říct tady našim posluchačům, proč by měli přijít, v čem by měla být přidaná hodnota tady takové akce? Já se moc těším, že bychom si udělali takový fyzioden, celodenní den, kde bychom vlastně prozkoumali naše tělo ve vědomém pohybu, prozkoumali jednotlivé prostory přes nohy, pánem, hrudník, hlavu a ruce. A to zní dobře. Objevili bychom něco o nohách. Co je potřeba vědět o nohách? Ty by měly být jasný. Jestli mě unesou, jestli jsou stabilní. Přesně tak. Takže trošku probudit nohy. Co z pánví by bylo potřeba? Tak jestli umím rozproudit doma. No, pánev je taková křižovatka pohybu, takže vlastně v pánvi bychom si mohli nacítit všechny možné směry. Hrudník máme většinou všichni zavřený, a tak by bylo fajn ho trošku roztáhnout a lítat jako oreo. No, to zní ještě líp. Doufám, že to posloucháte některý z vás, co rádi trávíte čas u počítače nebo u mobilu. Tak, hlava. V hlavě potřebuje lehkost, takže všichni tak to jako potřebujeme ji vytáhnout. Pavlo, stačí, kdybys mi vzala mobil na celý den a určitě ho tam hned mám a zavřela mě do lesa, ale my to objevíme i jinak. My to objevíme i pomocí fyzioterapie. A ještě ruce. Ruce totiž jsou moc důležitý. A my s nimi pořád něco děláme, ale moc o nich nevíme. Jakože samovolně. Prostě. To je pravda. A tak pravda. Se tak budeme zkoumat vzájemně. Karpály, entezopatie, časté, no. Ruce máme většinou přetížený. Vystřelování, bolest vystřelující z lopatek. Takže v rukách bychom si mohli zase najít více jakoby volnosti. Taky stability nebo nějaké stability přes lopatku. Tak, já mám ráda hudbu a pohyb a tanec, takže ta moje část bude zaměřená hodně na takový jako vnitřní prožitek pohybu. A ty budeš mít co? Takže tam mohou být i páry, jo? Takže tam jsou zváni i páry. Tak se mnou si vyšetříme si napětí, pokud máte napětí v převaze nebo naopak vám chybí, a dáme si relaxaci, takže si lehneme a trochu to zakotvíme. Dáme si trošku dech, rozproudíme se dechem na začátek a uvidíme, co přijde. To jsou takové hlavní vize. Objevené tělo a možná balony. Dobrý pocit. Zbavíš mě bolesti? Jsi schopná? Jsme schopni informace pro tělo. Úplně zbavit bolesti to nevždy musíme. Souhlasím. Dneska jsem o tom psala příspěvek. Ano. Bolest je pro nás velmi podstatným signálem, že můžeme něco změnit. Spíš je dobrý v tom tě zkoumat, že ne všechno může být bolest. Spíš se tak jako navnímat, že něco může tlačit, tahat, být jako něco zakouslého někde. A vlastně se to naučit jako víc vnímat a prozkoumávat. Tak to já vnímám. Takže to chápu tak, že nás to nebolí, jenom nás něco někde tlačí. Takže to chápu tak, že vlastně poznám své tělo. Vlastně tak se to jmenuje. Ztracené a objevené. Takže vás opravdu tady zvem. A my objevíme s vámi a těšíme se na všechny generace. Ano, všechny generace jsou zvány, to jsou časté dotazy, které mi chodí, jestli je to pro ně. Hezký den a budeme mít i dobrý jídlo. Alternativní stravu. A doufám, že tam bude i můj kávovar. Tak jo, takže... A hlavně poznáte nás dvě a naše naprosto odlišné. Ano, rozum a intuice, jak nám to před 2 lety řekla jedna tvoje blízká duše v Adržbasku-Teplických skalách. Ano. Tak jo, takže moc se těšíme. Zdravíme.